Na neděli 13. června připravilo Muzeum regionu Valašsko akci určenou především milovníkům myslivosti. V zámku Lešná se uskuteční lovecké slavnosti. Návštěvníci se budou moci těšit na sokolnickou show, ukázku kynologů, kteří představí celou škálu loveckých plemen psů. Nebude chybět i ukázka vábení zvěře nebo výstava loveckých trofejí. Pro děti je připraven lovecký kvíz a ukázky stopování zvěře. Atmosféru zpříjemní zcela jistě i cymbalová muzika bača a zvěřinová gastronomie, tentokrát v režii mysliveckého spolku Háj z Lešné. Návštěvu loveckých slavností můžete spojit s prohlídkou nové výstavy Mince a platidla. Nová výstava představuje vlastně mince a platidla a je skôr tak edukativná pre širšiu verejnosť a je plná skôr zaujímavosti, ako sú rôzne inflačné miliardové bankovky, hranaté mince, alebo kožené bankovky a podobne. Predstavujú hlavne Európu a povedzme západnú až vlastne povedzme ďaleko východnú Áziu. A ideme od vzniku, povedzme, až od starej antiky, až končíme až dnešnými aktuálnymi mincami. K tomu je napojený lektorský program, ktorý vlastne zameriava sa na detskú, povedzme, finančnú gramotnosť, ktorá je teraz veľmi populárnou témou, keďže deti vstupujú do toho, povedzme, virtuálneho obchodného sveta. V interaktivní části expozice si zájemci mohou vlastnoručne vyrazit pamětní minci a vyluštit poznávací kvíz. Na své si přijdou i milovníci fotokoutků. A fotokoutek představuje vlastně jednu z nejznámějších bankovek první republiky, naše československé samozřejmě, a je doplněná dobové oblečení, takže člověk se vlastně může odfotit v té giloši a být součástí bankovky. V zámku Lešná u Valašského Meziříčí můžete svět mincí a bankovek poznávat až do 30. října.